Doba tady v Tallinnu už dost pokročila, je už 9:45 večer. Opravdu se tady bruslí dost pozdě. A my ještě zdaleka nekončíme. Ale už je tu jeden z vrcholů dnešního krátkého programu sportovních dvojic. Nastupují Rusové Juko Kawagutijová a Alexander Smirnov, obhájci stříbrných medailí, bronzový z mistrovství světa, mistři Ruska. A Tamara Moskvinová opět sahla po hudbě svého oblíbeného skladatele Camille Saint-Saëns. Tentokrát je to Labuť z Karnevalu zvířat. Troj titulu. Twistovaný Luc. A trojitý odhozený Rydberger. Krásně synchronní. Pane jo, Juko Kawagutijová a Alexander Smirnov. Očekává se od nich hlavně to, že si to rozdají se svými ruskými kolegy o to, kdo bude jedničkami pro olympijskou sezónu. Ale trenérka Tamara Moskvinová naznačovala, že už tady chtějí ukázat také to, zda jsou schopni bojovat, anebo dokonce třeba porážet znovu Němce Savčenkovou se Šolkovým. A mohlo by to být, pokud budou jezdit takhle, protože tady to byla skvělá jízda. Tam není co vytknout. Nádherný výkon. Procítěný, vyzrálý. No, zkrátka paráda. Je to skutečně obrovský výkonnostní skok z těch minulých rozjížděk. A hned první pár vlastně v těch posledních dvou skupinách. A myslím si, že je to jedna z takových těch jízd, kde člověk si přeje, aby snad ani nikdy neskončila nebo trvala ještě o minutu či o minutu a půl déle. A to, co na nich je krásné, já to opakuji každý přenos, ale to je to nejhezčí na krasobruslení, kdy vlastně připravují následující prvek už v konci toho prvku předcházejícího, čili oni dělají výjezd a ukončují jeden prvek, ale vlastně už navazují přímo do prvku dalšího a ta jízda tím pádem plyne a člověk nemá vůbec čas přemýšlet o tom, jestli tam bylo něco špatně nebo nebylo,
a je to přesně v duchu Tamary Moskvinové doladěno do úplných detailů. Ona ty obtížnostní charakteristiky vymýšlí nově, neopisuje a snaží se vymyslet vždy něco nového, co by vlastně splnilo tu požadovanou obtížnost. Tady vidíme, tak jak jste říkal, naprosto perfektně synchronní piruetu a mě by zajímalo, jestli za ní dostali alespoň plus dva. Já k té piruetě dodám, že z našeho úhlu pohledu, my sedíme nad kratší stranou kluziště, se seřadili Kawaguchi s Marknutsovem do zákrytu a vypadalo to skutečně jako když v tu chvíli tu piruetu točil jeden jediný bruslař. A známka tomu odpovídá, letošní maximum 68,9, teď 73,9 desetin bodu a samozřejmě první místo, pokud jde o tu piruetu. Osm desetin bodu, to vypadá, že možná někteří rozhodčí se asi těm plus dvěma dostali.